Tadá! Ahoj, zdravím. Hezky se nám to tady začíná scházet. A Čikouš už se jde taky podívat. No jo, pojď sem, no pojď Čikoušku, pojď, koho tu tady máme. No pojď se podívat, koho pak tu tady máme. Máme tady Rozály, máme tady LPS Natali, zdravím Veru. Zdravím Nikču, ahoj Týnu, čau holky, super, že se to tady schází. Já tady mám klasicky Čikouška mýho malýho, ať máme tady světýlko prská. A je tady taky Čenda samozřejmě, ten nesmí chybět, Čeníšek. Týnuš píše, že už se moc těšila na stream, já už jsem toho bacha Čenda, to je světýlko. Já už jsem se taky moc těšila, holky, já už jsem se taky moc těšila. Já si to tady zatím jenom všechno pomalu, ale jistě ponastavím. Jihle, Čendo. Já si to tady všechno pochystám a vrhneme se na to. Tady si otevřu chat, Čikoušku. Tady si otevřu chat takhle, tady si otevřu je, Čikoušku. Ahoj Eliško, Veru, děkuju za sdílení, děkuju. Ptá se Galaxy Kiki, kolik máš pejsků? Mám pejsky dva, mám Brabantíka Čika a Voříška Křižence Čendu. Pojď sem, Čendu, pojď. Tohle je Čenda a ten druhý je Čiko. Tak, to jsou kluci. No, dneska je tady zatím babine. Čenda, ne, počkej. Uklidíme se. Ahoj, zdravím Baruš, zdravím, čau, se tady kluci. Kluci se zase dneska nějak hrozně rozvášně. Já si něco zkusím, protože mě poradila Klárka, ať si pustím na YouTube jakoby to živý vysílání, že se mi tam bude dobře číst ten chat. A já jsem si to tam celý naťukala, připravila a mě to celý zmizlo. Takže no vůbec, mám dneska příhody, mám toho hrozně moc, co chci dneska vyprávět, takže se na to pomalu, ale jistě vrhneme. Máme dneska nálepky, máme činový videa, máme, no dneska to bude na dlouhý vyprávění. Počkejte, já to, no tak, zkusím, kluci tady lítají, já zkusím jenom se přepnout tu telku, jestli to bude. No, je tady babinet. Děkuju. Tričko jsem koupila v taku, je to dětský tričko, stálo 180 korun, mám mě hroznou radost. Má ještě takovýhle vtipný třásničky a měli ho tam i v růžový barvě. Jak už se tady vyvádějí. Co blbnou. Tak, jo, už jsem na tom tutku. Si to ještě vydržte mi vteřinku. Tak, tady uvidíme, co to bude dělat. Neslyšíte, jak ty kluci dupou tady, jak oni blbnou? A hlavně napište mi, jak mě slyšíte. Jestli mě dobře slyšíte. Jo, no tak já to sice vidím na YouTube, ale nevidím tam ten chat, takže vidím sebe, ale nevidím ten chat. No tak to je jedno, stejně budu koukat do nohy. Galaxy Kiki píše, Voříšci jsou nejlepší, mám dvě fenky, to je super, jo, taky mám moc ráda. Zdravím Renču, prostě Renčo, ahoj, příjmeně budu stejně číst. Tak, mrknem na to, kolik nás tady je, zajímá mě to. 11 je tady, zdravím všech 11 příchozích. Tak, tady si to naposled překliknu, tohle sem. Je hnusně, ono. Hele, přes den bylo hrozně hezké, já jsem byla na koních a bylo moc pěkně dneska. Super jsme se tady zase sešli, stará dobrá parta. Nevím, kde je Magic Shadow a ještě nám pár lidí tady, Kubí nám chybí a takový, tak třeba ještě dorazí. Uvidíme. Takže, co já jsem vám to chtěla říct, je toho dneska hrozně moc, takže nechci na ní zapomenout, takže vám to zkusím všechno postupně říct. Chci říct o plavbě pro dočasky. Pluli jsme na lodičce po Vltavě, bylo to hrozně skvělá akce. Tak o tom je nový video. Počkejte, já se schválně přepnu, abych na nic nezapomněla.
to tak. Takže to byla první věc, to je nový video, nevím, jestli už jste ho viděli, tu dražil se tam dort, vydražila jsem tam dort za 1100 korun pro dočasky, že jsem měla hroznou radost, že se to povedlo, bylo to napínavé. Trošku mi to bavilo, protože já nevím, jestli znáte ty mistři aukcí, jak jsou. Tak jsem se prostě do toho hrozně vžila, že jsem si mohla vydražit dort. Takže to byla platba pro dočasky. A vlastně v týdnu jsem byla v útulku Voříškov, takže to je další video, který jsem teď v týdnu vydávala na Psi magazínu. S tím, že bych vám hrozně chtěla ukázat jednoho pejska, ještě jednotlu, jmenuje se Simír, ale to je peruánský naháč. Je na webu Psi magazín a potom bych ho ukázala, můžeme se ho potom ukázat, tak to je další věc. No a o čem by měl být dneska stream, jakoby hlavní téma, tak to bych chtěla mluvit o té čivavě v tom Zvermexu, no, protože je to docela kauzička, jak jsem to viděla, tak jsem hned volala tomu majiteli toho Zvermexu, takže k tomu bych vám chtěla dneska něco říct. Zdravíčko, Liel, to Liel, to je zvláštní. Martin Ticháček, zdravím tě, Martine, už se tady scházejí chlapy, to je super. Píše, než jsem si pořídil fenečku pražského krysaříka, no tak to je super, štěňátko, napiš nám, jak se jmenuje. Jak se jmenuje, tak, Týnuš Kája, ahoj, zdravím Káju. Veru se ptá, je s papírama, krysaříček, je s papírama. Ahoj, zdravím Jenny, zdravím Jenny. No a ještě než se pustíme do soutěže o nálepky, máme dneska zase tady, dáme si na závěr streamu, si dáme, protože se dávám všemožně obráceně, na závěr streamu si dáme soutěž o nálepky a ještě než vám povím něco o té čivavě ve Zvermexu, tak vám ještě chci říct jednu takovou storku, co se mi stala, protože hodně si stěžujete na zvuk, že ještě já zkusím, jestli mám všechno nejvíc, jak to jde. Hodně si stěžujete na zvuk, takže já jsem šla do Elektra, abych si pořídila sluchátka s mikrofonem. No a měli tam super krásný prodavač, mi tam nabízeli různý sluchátka s mikrofonem. A pak mi tam ukázali takový krásný, velký, bílý, bezdrátový, byly sice dražší, ale já říkám, jo, jo, ty se mi líbí, beru je. Takže jsem si pořídila ty bezdrátový super sluchátka, no přijdu domů, jenomže oni byli bez mikrofonu. Tak já byla úplně naštvaná, že byli bez toho mikrofonu, protože jsem přišla do Elektra, že si sluchátka s mikrofonem. A odešla jsem s nejdražšíma sluchátkama bez mikrofonu. No, takže jsem tam běžela zpátky a koupila jsem si tam nějaký prostě jenom, abych mohla něco teď používat. Já mi schválně ukážu, jo, protože to jsou normálně jako nějaký takovýhle sluchátka s mikrofonem, takže já nadšená, že jo, jsem spěla, šla domů, říkám, jo, já udělám večer ještě takový náhodný stream, jako, že to zkusím, že jo, no jenom, že ono to má jeden velký problém, a to, že ty sluchátka mají dvě tyhle věci, a můj notebook má jenom jednu dírku na tyhle ty dvě věci. Takže si to myslí, že je to buď sluchátka, nebo že je to jenom mikrofon. Teď to vůbec nefunguje. Takže já musím nějak vymyslet, jak tyhle dvě věci zapojím do té jedné dírky, kterou mám v notebooku. A v momentě, kdy tohle z toho vyřeším, tak budeme mít parádní sluchátka, výborně se uslyšíme. Já mám z toho fakt radost, ale ještě do té doby se omlouvám, prostě dělám, co můžu, aby ty streamy byly čím dál tím lepší, kvalitnější. Už jsem i přemýšlela, že se tady přepojím na starý počítač, jenomže ten zase nemá webkameru, takže jsem bych neměla, jak, jakoby, byste mě neměli jak vidět, protože je to prostě starý monitor. Takže je to složitý, je to složitý, je to složitý. Veru píše, Kajem, ještě my jsme si pak zapomněli vzít ty letáčky proti množírnám. Já vím, Veru. Já vám hlavně, holky, chci hrozně poděkovat, že jste mi pomohli při té akcičce, protože jste mi tam nalákali lidi. Měli jsme opět akcičku, kde jsme rozdávali adresáře a holky mi přišly pomoct. Takže tak, zdravím, Pink, Pony, zdravím. Já koukám, že máte radost, že bude zase soutěž. Čekajte, já si chytnu myšku.
Konečně psi odešli, narovnám si tričko, koukám, že tam mám nějaký hrb. Takže, to jsem chtěla říct, to jsem moc chtěla říct, je nás tady 18, paráda, už máme 12 palců hore. Jo, a pak jsem chtěla říct další věc, já máme nějakého nového odběratele, a počkejte, vydržte. Schválně můžeme vyzkoušet, jestli mi fungují, doufám, že jsem nepřehlídla. Ne, nepřehlídla, ale můžem zkusit, jestli nám fungují odběratelé. Mělo by se to odeslat. Uvidíme. Nevím, jestli to funguje. Jo, jsem se lekla. Je to tam. Já to jenom posunu, protože je to nějaký šouplý blbě. Tak to šoupnu takhle. A ještě bychom mohli zkusit, i když tohle, protože to stejně nikdy nezazní. Počkejte, kde to mám? Tady to mám. Co bylo? Protože to nikdy ještě nezaznělo, je to 16. stream. A asi to někdy je, kde to mám? Já nevím, kde to mám. Tady. Tady by to mělo být. Oh yeah! Jo, funguje to, tak je to v pohodě. Já jsem si to chtěla vyzkoušet. Takže nám to všechno šlepe, to jsem ráda, takže se na to můžeme vrhnout. Já se ještě vrátím na ten chat za váma, protože jsem... Teď, proč mi to píše, že chat není veřejný? Ne, nějak to blbne. Žádné údaje. Dobrý. Jo. Už to zase jde. Jsme měli nějaký výpadek. Měli jsme nějaký výpadek, omlouvám se. Teď nevím, jestli to vidíte, nevidíte. A co vám to vlastně dělá. Nevadí, už to frčí. Už nám to zase frčí. Tak, já si zase otevřu chat. V novém okně. Tak. Dobrý. Z mě to tady hlásilo, že to nefungovalo, tak nevím, jestli vám to... No já vím, že ten zelený je na sluchátka a ten druhý je na mikrofon. Takže problém je ten, že já mám notebook jenom na sluchátka. No, takže to je ten základní problém. Zdravím všechny, je. Ach, moje uši. Sorry. Uf, tak vypadá to, že to zase normálně funguje, to jsem ráda. Nevím, proč mi to hlásilo, že nefunguje ten chat. Ale mělo by to normálně, by to mělo fungovat. Jo. Píše Kateřina, sluchátka nevyřeší ani rozdvojku, hledá najít výstup USB na 3,5 jack. No upřímně, já jsem přemýšlela nad tím, že bych udělala ten... Kde to mám zase na ten jack? Já jsem přemýšlela... Nechte to, kluci. Jsem právě přemýšlela nad tím, že bych udělala jakoby... Šuko... Kdo dupe na chodbě. Na plačeníčku, pojďte mě. Já nám stranou ty super napad sluchátka. Já jsem fakt přemýšlela, že než nějaký špagátky další tady, že bych si prostě pořídila nějakou levnou webku a napojila bych to na ten počítač, co tady normálně... No to je žárovečka, no žárovečka. Na ten počítač, co tady mám, že já to nemám okolo by kancelářičku mal a že bych prostě vysílala o tamtek. Jenomže mě se nechce o tamtek vysílat z toho důvodu, že tam není takový jako gauč, kde by mohli vedle mě sedět i ty psy, protože mě baví, že takhle jsou tady se mnou i ty psy a ten počítač zase sem jako nepřetáhnu, že no jo, či poušku. No jo, či poušku. Tak, otevřu černovém okně. Tak. Hope for dogs, zdravím Katrin. Píše Kateřina, nebo pořiď sluchátka, co mají výstup na mikrofon jako USB
a sluchátka jako taková s Jackem. Hele, já už je nebudu vracet. Za první by byly na mě kluci v elektru už naštvaný, že tam zase otravuju se sluchátkama. Takže prostě buď to vyřeším webkou, nebo mi pomůže někdo vyřešit nějakýma kabílkama, který si koupím, aby se to napojilo a aby ten zvuk byl v pohodě, protože si Axagon Data Audio Mini Adapter. Tak počkej, já si to, děkuji moc, Kateřina, já si to přepošlu, jenom, abych, protože mě se to nechce přepisovat, takže si to hnedko teďko přepošlu. A už jsem na chatu, teď ještě než najdu. Jsem si dlouho. Tak ještě rychlejší varianta. Jo, teď si čekal, přišel pro hračku. Přinesí, a úplně se lekla, se náhodou nepřines pískací hračku, protože v poslední době on úplně miluje ty pískací hračky. Tak, paráda. Děkuju, děkuju moc, Kateřino. Tak, Samuel, zdravím, děkuju moc, píše, že jeho sesterka a že nás sleduje ráda. Děkuju moc, Kiko, zdravím, Doc Love, zdravím, Doc Forever, o co jsem přišla. Hele, pusti potom záznam, bude zase to, určitě bude záznamíček, tak si to pust. Povídala jsem s Torkou se sluchátkama a chci povídat teprve k tomu hlavnímu se za chviličku dostaneme. Jo, ještě jsem vám něco chtěla ukázat, krom toho teda novýho trička. Jsem vám chtěla ukázat, protože já vždycky na to zapomenu. A to mám ten charitativní kalendář Vodopointu. A vždycky je tam jako každý den nějaký vtípeček, jakoby ten obrázek. A pak jsou tam jakoby svátky psů, který dneska mají, takže dneska v neděli druhýho má svátek Harik. Takže jestli někdo zná tu nějakýho Harika, tak mu dejte piškota. A ještě Hagrid má dneska svátek. A skvěle se ještě podíváme, kdo má svátek. Je, a to jsou docela populární jména. Pondělí 3. má svátek Alík a Sorbon. Alík a Sorbon. A nevím, jestli to... No já to nebudu to za to. Takže v pondělí Alík a Sorbon má svátek. A pak je to Bak, Bas, Altar, Trixie, Jonáš, Jiskra, Barnabáš, Bobík, Johnny, Jupík, Sabar, Saskie. V tom se až tady třeba vlastně někdy příště. Takže takhle jsem vám chtěla ukázat charitativní kalendář Vodopointu, kde jsou svátky a jsou tam hrozně hezký obrázky. Zdravím Samuele, zdravím. Vrhneme se za vteřinku na to štěně z Verimexu, už jdeme na to. Ukážu někdy triky Čiky a Čika a Čeny, občas něco dávám na Instagram. Dneska jsme byli v televizi Barandov ve zprávách, když si to najdete v archivu, mluvili jsme tam o čipování, tak tam uvidíte nějaký triky Čika a Čendy. Renča se ptá, jestli má vlastní trika. Má psí magazín, má trika. Můžeš se podívat i na web, jsou na psí magazínu, když si tam zadáš na www.psimagazin.cz, tak jsou tam a zadáš si tam do toho vyhledávače trička, tak ti to vyjde trička. Jiřina Krupičková, nechci začít k věci. No dneska toho mám fakt hodně, co chci říct. Ne, vrhneme se na to, ale to nezdržujem. Já si to tady jenom přichystám, tak mi dejte minutku, abych se zorientovala. Já to asi udělám tak, že se zmenším a že přepnu, jo, tak to udělám, počkejte minutku. Minutku. Já to tady všechno počochním. Takže zmenším se vám s kamerou. Nazdár. Vrhnu se vám někam, ale můžu zůstat třeba tady. Takhle. A ještě dáme obrazovku. Čkoušku, bacha. Tak je velká obrazovka, ještě vydržte. Obrazovka je docela malá. To takhle zvětšíme.
Ještě bychom to mohli trochu zvětšit. Tak, dobrý. Dobro, došli, tak. Teď se kouknu, budu koukat do chatu, tak budete muset teď vydržet s komentářema, protože jdeme na to video a na to, co se vlastně stalo. Já jsem na Facebooku objevila zprávu nebo fotku i video od jedné holčiny a jste tam jenom to posunu takhle. A vlastně i mi ho poslalo hrozně velké množství lidí tohle z toho video. Upozorňovali mě na to, za což bych vám všem chtěla hrozně poděkovat, že mě strašně těší, že vám tohle není lhostejný a že vždycky, když je nějaká kauza, tak se to na mě hrne a že mi posíláte podklady, informace. Fakt vám za tohle z toho hrozně moc děkuju a za to, že to hlavně i potom sdílíte a dozví se o tom víc lidí. Proto já jsem se tomuhle z tomu případu začala hodně věnovat, protože mě se to, co jsem viděla, rozhodně vůbec nelíbí. A další věc je to, že právě tenhle ten trend prodávání zvířat ve Zvermexu velice frčí ve světě a o to je to ještě horší. Já vám pak ukážu ještě když tak třeba nějaký záběry, ale třeba takzvaně u rákosníku je to fakt příšerné, je to akvárko vedle akvárka, plný štěňátek. Já vám pustím jenom ukázku videa, který natočila holčina v Kaplickém Zverimexu. Pustím vám jenom kousíček. Tady můžete vlastně vidět tu čivavičku, která je v tom Zverimexu a je tam v takovýhle jakoby ohrádce, je tam prostě sama. Můžete si o tom udělat svůj názor. Každopádně já jsem v tomhle videu vyzvala lidi, aby mi napsali, co na to říkají, jo? Tohle je status té holčiny, co psala, já vám to přečtu. V Kaplici je tento obchod se zvířaty, pro mě úplně děsivý, kde se mimo jiné zvířata prodávají běžně také čivavy a koťata. Ovšem v otřesných podmínkách. Žalostný křik je slyšet až na ulici. Obrat je jistě veliký, jelikož štěňata za 7 000 mizí a přibývají závratnou rychlostí nová a nová. Paní majitelka, zřejmě milovnice tohoto plemene, na dotaz, zda jí zvířata v takovém prostředí připadají v pořádku, arogantně s hrdě vytetovanou čivavou na pravém rameni odpoví, že ano. A nemá sebemenší pocit týrání a špatného zacházení. Zvířata pod sebe kálí, voda je převážně vylitá a misky prázdné. Psi hluboce trpí a jsou vystresovaní. Toto opravdu náš zákon na ochranu zvířat dovoluje? Dámy a pánové, já mám dokonce podklad o tom, že to náš zákon nedovoluje. A budu se tomu věnovat, ráda bych to video natočila zítra. Doufám, že to všechno klapne časově, protože teď je to takový složitější v práci. A já se napiju, můžu schovat z toho čtení. No a vlastně, když jsem viděla tenhle ten status, paní tam přikládala i ty videa, které jste mohli vidět u toho, tak jsem si našla přes Google Zverimex v Kaplici, zvolala jsem na to telefonní číslo, to číslo bylo nedostupné, tak jsem si říkala, no tak nic. Nicméně, asi za čtvrt hodiny mi z toho telefonního čísla hned volali zpátky, takže jsem mluvila s majitelem toho Zverimexu. Ptala jsem se ho, jakoby, jestli to jsou jeho štěňata, jestli je to jeho vrch, nebo jak to je. On mi řekl, že mají 4 feny a že to jsou jejich štěňata, že si je berou na noc domů. Že prostě tenhle ten chov štěňat je normální, že takhle jako štěňata mají lidi běžně. Já vám vlastně můžu přečíst i to, nebo to jeho vyjádření si můžete přečíst na konci toho videa, štěně čivavy v zoo shopu. Jo, a že prostě to je vlastně takhle prodávat čivavy v pořádku. OK, pane, faktore. Pro vás je možná tenhle ten chov čivav v pořádku, nebo prodej čivav v pořádku, ale pro
mnoho lidí, jak se můžeme podívat potom do komentářů pod videa, tohle v pořádku naprosto není a prostě nelíbí se nám to. Nehledě na to, že tady ani tak nejde i jenom o ten chov, jako o princip toho, že pokud odchováváte čivavy, a zrovna čivavy, kterých je opravdu plná inzerce, tak je máte odchovávat jako chovatel. Máte si mít chovatelskou stanici, ty zvířata mají mít různý testy, všechno, uchovnění. A protože za 7 000 už dneska koupíte papírovou čivavu na mazlíka úplně v pohodě. A je naprostej, čiko, ten funí. Podobně, nevím, jestli ho teď vidíte, já se to nechci přepínat. Takže prostě za 7 000 už dneska si můžete úplně v pohodě koupit čivavu s papírama a nemusíte podporovat nějaký množitele. Podívejte se schválně na www.nemnoždoma.cz, podívejte se do inzerce, napište tam daruji. Podívejte se do inzerce, zadejte tam čivava. Kolik tam takovejhlech psů je a kolik stojí papírová a kolik stojí číková. On si chce hrozně hrát. A kolik stojí nepapírovej pes, prostě jako pardon, za 7 000 ořecha. To prostě je špatně a já proti tomu protestuju a nelíbí se mi to a chci, aby si lidi pořizovali psy z ověřených chovatelských stanice a ne takhle z místech, kde ani nevidějí tu mámu. Vy nevíte, kde ta fena žije, on vám může říct, no ale my se o ně výborně staráme, ale to vám může říct jakýkoliv podvodník, cokoliv, prostě jako to chce vidět na vlastní oči a přesvědčit se o tom a ne slepě důvěřovat, anebo nedej bože, prostě tak, jak to bohužel často u těchhle z těch nákupů ve zvěrimek se jich bejvá, že ty lidi prostě podlehnou emocím a tu koupi toho psa podcení a pak třeba ani toho psa neumějí vychovat a v roce ho vrátí, protože prostě pes se jim doma počurává, štěká, zlobí, utíká a pak se podívejte do Troji, podívejte se dnes a denně do útulku, kolik tam takovejhle psů končí. A člověk by to neřekl, že takový čivavý, jorkšíři, džekraslové, takový papírový psi můžou končit v útulku. Ale přesně těhle bez papíráku je tam momentálně pomalu víc než voříšků. Takže jako je potřeba se nad tím zamyslet, proč tolik psů proudí do těch útulků a proč teda by měli správně ty chovatelé chovat jako chovatelská stanice a ne prskat si čivavy, jak je to jenom napadne, protože v tom jsou prachy. Prostě a protože je to snadný výdělek, když tamhle někde vám rodí feny a vy pak frknete čivavu do akvárka, protože si ji brzo někdo koupí. Takže já to teď chvilku přepnu, jdu se za váma vrátit na chat. Protože jsem něco zapomněla. Jo, vím, co jsem zapomněla, ale to je jedno. Tak, a je to. Lou píše, podívej se na video s názvem Zverimex v Top Kill. Ale já jsem prostřihy z videí z takovejhle z těch dávala do jednoho svého videa, takže já jsem tyhle z ty videa viděla, je to otřesný. A právě, že zítra, co budu točit to video, to moje vyjádření oficiální k té čivavě ve Zverimexu, tak tam právě budou tyhle prostřihy. Bude tam i vyjádření toho majitele, který natočil video. Už teď ho můžete někde na YouTube najít, ale já ho tam zítra dám. Paradoxně, pardon, ta čivava tam má nový pelíšek a vlastně on se tam snaží obhájit, tak je všechno strašně v pořádku. Ale ono to strašně v pořádku není, o čem svědčí i komentáře pod tím videem. Třeba právě Galaxy Kiki, která tady je s náma teď, mi tam psala. Nepřijde mi ani trochu normální, aby čivava nebo jakýkoliv pes byl zavřený v akvárku jak křeček. Kiki, přesně, naprosto souhlasím. Další píše, Ježíši chudáček, já si myslím, že si ho domů neberou. Chovalo by se jinak. Další píše, Sára píše, nevím, co na to říct, chudáčci pejsci, kteří tam jsou. Potom další super názor, Liel, já sorry, že to nebudu umět vyslovovat, jsi tady taky zrovna dneska na streamu. Děkuji ti moc za tenhle názor, já ho přečtu. Tohle jsem se strašně moc bála. Normálně se mi zvýšil tlak. Vím, že takové věci fungují v Americe, Francii a v jiných těchto velkých zemích. A koukám, že už i u nás. Zverimexy jsou opravdu nechutné místo, které nenávidím ze všeho nejvíc. Prodávat tam psy, kteří jsou nejspíše vyprodukováni množírnou a dováženi do Zverimexu, to je nechutné.
Někteří lidé stráví týden vybíráním mobilů za 15 tisíc, ale nějakého psa tam mají vybraného za 2 hodinky. Nevidí rodiče, neznají chovatele, neví, kde psi vyrůstali. Tohle je úroveň, jako když někdo doveze štěně na benzínku. Za mě nechutné. Normálně mi to rve srdce. Upřímně se divím, že existují ještě nějaké čivavy s papírama nebo jorci. Tohle není normální. Tohle je už moc i na mě. Nějaké dítě uvidí čivavu ve zveráči, rodiče to koupí a ono zemře do měsíce na nějakou těžkou vadu. Nebo hůř, skončí v útulku, protože si tihle lidé, co koupí a nic nezjistí, neumí o psa postarat. Zvracím. Děkuji moc za tenhle ten názor. Těhle z těch názorů se tam sešlo hrozně moc. Opravdu vám chci všem strašně moc poděkovat, co jste to video okomentovali. A vás, který teď třeba zrovna ještě koukáte, bych chtěla poprosit, abyste tam pod to video napsali svůj názor, protože já vyberu několik komentářů a vyberu jej zítra do toho videa, který budu chystat na tu čivavu ve Zvermexu. Tak, píše Nikola, nejhorší jsou inzeráty typu prodám mini čivavu. No, Nikol, musím bohužel souhlasit. Musím souhlasit. Tak, Nela M. se ptá, bavíš se se Sárou? Jo, bavím se se Sárou. Někteří lidé prodávají čivavy bez papíru za 10 tisíc, protože mají nějakou hezkou barvičku. Přitom jde sehnat takové plemeno okolo těch 7-8 tisíc. Přesně tak, taková merle čivavička, která je vlastně v podstatě geneticky časovaná bomba, může být prodávaná za opravdu nehorázný peníze. Jiřina Krupičková, dnes si kamarád přivezl pejska, prý labradora. Pes měl dlouhé chloupky a hrozně malé packy. Ořech za 5 000. No. Kolí zdravím, píše, my máme ořecha, ale ta paní se o toho psa zajímá i po 6 letech. Každý rok se s tou paní vidíme, aby si prohlídla naší fenku a je vždy ráda, když ji vidí, takže ne všichni ořeši jsou z množíren. To je hrozně hezký. Díky moc za tenhle ten příspěvek. Určitě ne všichni množitelé, takzvaní, nemusí být ty špatní. Jsou špatní i zlí. A já tady mluvím především o těch, kteří to dělají přesně na kšef a kterým je to úplně jedno, kde ten pes skončí a u koho hlavně, že ho prodají. A prodávat takovýhle psy za 7 tisíc je nehoráznost. A mě ty čivavy v tom Zvermexu je fakt upřímně líto. I kdyby se o ní starali, i kdyby ji tam brali prostě, tak si stejně myslím, že i když je tam to štěně samotný, že z toho musí mít nějaký psychický následky, že to není dobrý, prostě to štěně tam třeba ani nemá podložku, čurá tam pod sebe, prostě zanedbává se tam hygiena, která už se v tomhle věku má jakoby hlídat. Je to předražený 7 tisíc za takovýhleho psa bez papíru, prostě jsem proti tomu množení. Takže tak. Píše Týnuš, já kdybych si měla vybrat psa, tak první chci vidět, kdo a kde jsou rodiče, odkud je chovatel. Přesně tak, správně. Správně. Veva, víš, že existuje ještě jeden kanál Psí magazín? Vím o tom a taky vím, že dlouho už existovat nebude. Nebo ještě nějakou chvilku si ho možná užijete. Každopádně, pokud tam bude přidávat videa, tak Denisa je sama proti sobě, protože ona ty zvířata nutí, aby leželi na ty videa a je vidět, že se jim to nelíbí. Ty psy se klepou strachy, takže já ještě teď čekám na jednu záležitost ohledně toho a ona s tím škodí momentálně hlavně sama sobě a do budoucna jí to uškodí, že týrala psy a pokud si to neuvědomuje teď, brzo přijde chvíle, kdy si to uvědomí. Tak. Pozdrav, prosím, jsem tvůj odběratel. Ada Video, Tferáková, zdravím, já se ještě podívám, jestli jsem neprošvihla přesně tady, zase jsem si to přepla blbě.
Čikoušku, co štikáš? Ne. Dobrý. Jo, ještě co jsem vám chtěla říct. My jsme se minule bavili o tom, jestli dáme do konce června 3000 uživatelů. Tak jsme bohužel 3000 uživatelů nedali. Už jich chybí, ale jenom 75. Takže věřím, že to brzo přijde. A že brzo oslavíme 3000. Tak. Ptá se Nela, myslíš, že každý pes musí být odčervený? Určitě by se měli psi pravidelně odčervovat, protože v momentě, kdy to dojde do nějakého jako velkého stádia, tak to pro toho psa může být jako života ohrožující, takže bych určitě to týnuš. Že by hrozně jela do útulku, ale že by se tam rozbrečela, protože neví, jakýho psa si vybrat. Ale tohle to jsem zažila, no, protože když vlastně já jsem se odstěhovala od rodičů a odvezla jsem si sebou svého psa, tak mý rodiče zůstali bez psa a mamka chtěla pejska, takže jsme jeli do útulku Troja a měli jsme si tam vybrat jedno jediné štěně. A těch psů v té Troje bylo opravdu hrozně moc. A ty si můžeš vybrat jenom to jedno. A vlastně i to bylo to, proč já teď dělám ten psí magazín, protože já tenkrát jsem sama si tam chtěla ještě odvíst jednoho psa. Do budoucna jsem chtěla dva psy, tenkrát jsem byla ráda za to, že mám aspoň toho jednoho Bártíka. Ale fakt je to pro silnější povahy a vlastně myslím si, že každý by měl navštívit útulek. Myslím si, že by třeba už na základní škole, tak jak já nevím, jak třeba je sexuální výchova, nebo prostě jednou za čas máte nějakou takovou přednášku ve škole, tak si myslím, že jednou za čas by děti měly se jet podívat do útulku, aby jakoby pochopili tu problematiku a aby potom i pomáhali těm psům, aspoň tím sdílením na Facebooku, protože ona je to fakt zdánlivě hrozná maličkost sdílet nějakýho psa na netu. Ale ono to strašně moc pomáhá a fakt to má smysl, když jenom třeba pomůžete tím sdílením. Takže to si myslím, že by prostě každý děcko, kdyby bylo jednou v útulku, že by prostě mu to nebylo tak lhostejné. Že třeba ty lidi často množejí nevědomky. Oni třeba mají štěně po svý feně, protože si myslí, že to je správně. Protože jim to třeba řekl ještě nějaký zastaralý debilní veterinář, tu jako mílku. Nebo třeba nevědí, že je špatný, aby jich fena měla štěňátka. Chtějí štěňátko po svý feničce, protože jsou neznalí ty problematiky. Nebo nepotřebují pejska s papírama, protože prostě ho chtějí jako domácího mazlíčka. A nevědí, že je špatně si pořídit psa bez papíru, protože se jim nechce platit hodně. Ale přitom ten pes bez papíru v dnešní době, teda pes s papírama v dnešní době, ani nemusí stát zas takovej balík, akor když třeba ho máte jako na mazlíčka. Tak i ten chovatel je kolikrát rád, že se dostane do dobrých rukou a dá vám ho za lepší cenu. Nebo případně může vám ho dát na splátky. Takže tak. Nela M, já radši svého pejska odčervuju pravidelně. Jednou měl škrtkavku. Já taky pravidelně odčervuju. Loupíše, v časopise Psí život jsem četla o Skubim. Jsem ráda, že se mu daří. Jo, daří se mu moc dobře. Já dokonce jsem o něm měla točit nový video, ale Aleši, uklidníme se, Aleši. Ale nemám, nestíhám to, tak těch videí je fakt hrozně moc. No. Aneta Kopecká, vím, že to moc není k tématu, ale nesnáším, když ze psů dělají panenky. Anet, no to nesnáším taky. A dokonce zrovna za poslední týden mi přišly 4 upozornění na tohle sto. Dokonce dneska mi to posílala jedna kamarádka, našla video páru, který si ze svých dvou psů dělá vyloženě miminka. A mají mnohaminutový videa, kde s nima prostě dělají věci, jako se dělají s miminkama. Já jsem na to úplně koukala a fakt jako jsem si říkala, tak to už je moc, jako já jsem člověk, který má rád srandu, jo, takže sama občas psy navleču do nějakých blbostí,
ale jako na chvilku, mě se to i baví. Můžete to i na těch videích vidět, že je to natáčení po většinu baví, protože se to něco dostane. Ale v momentě, kdybych je do toho nutila od rána do večera, anebo bych je třeba nemotivovala, tak jak to má Denisa TV u ní, je to prostě týrání, protože ty psy se klepou. Mí psy u videí vrtějí ocasem, ale v momentě, kdy to toho psa nebaví, anebo jenom prostě drží, tak si myslím, že to není úplně v pořádku, jako a dávat už psům dudlíky, dupačky, dečky, kočárky, prostě to už. Jako jo, na fotku, na chvilku, OK, ještě dejme k tomu, ale prostě když už je to týrání, jakoby, že ty psy to nebaví, ne. Veru, co si mám přečíst, nestíhám. Veru, moje sestřenice má spolužáka a ten si nedávno kupoval psa Bernardína. Sestřenka se ho ptala, jestli je z PP a on jí nechutně lhal a řekl, že je. Pak když k tomu napsal, že stojí 7 000, no a v tom mi o tom napsala a já strašně zuřila. Ještě se tý sestřence vysmál, že jí na tom záleží. Hele, jako takhle lidí, kteří si pořídějí psa bez papíru, je hrozně moc. To prostě musíš zatnout zuby. A většinou i třeba pomůže jim to nějak jako mile, mile se snažit vysvětlit a kolikrát jako to jde, ale hodně lidí je prostě zabejčených a nechtějí o tom nic slyšet. Bohužel člověk jim může vyčítat to, že tomu nerozumějí, nechápou to. Pokud ty zvířata se mají dobře, dejme tomu, ale je to prostě špatně a měli bychom oproti tomu začít fakt co nejvíc bojovat, než se tady ty zvířata začnou uspávat, nebo v těch útulcích a odložených, ztracených je strašně moc. A prostě možná to zní nějak jakoby rasisticky nebo jak to, ale já bych opravdu byla proto, aby byly pouze chovatelé s papírama, protože těch nehod a těch voříšků je furt tolik, že pokud někdo chce chytrýho správňáckýho voříška, tak jich furt po útulcích má tolik, že není potřeba, aby každý druhý měl štěňátka. Není to vůbec potřeba, naopak je potřeba, aby teď nějakou dobu nikdo žádný štěňátka neměl. Tak. Růža píše, taky si myslím, že by se o tom mělo mluvit v těch školách. Já osobně jsem hodně přemýšlela o nějakým, protože bych to chtěla co nejvíc rozjet. Kdybych měla víc času, myslím, že ty osvěty by se dalo dělat mnohem víc. Ale bohužel chodím do práce a psí magazín mě neživí, takže se tomu můžu věnovat pouze ve volném čase, což prostě toho času není tolik, jak bych ráda, aby bylo, ale třeba do budoucna ho víc bude. Ale právě jsem přemýšlela, že bych třeba dneska se dají hodně zažádat nějaké jakoby projekty, že si zažádáte o nějakou určitou částku a vlastně vybírá se na to, a že bych udělala přesně nějaký takovýhle projekt osvětový pro ty děti do těch škol, vys třeba tohle z toho do těch útulků, že by se pronajal vždycky autobus, s nějakou školou by se zajelo do dog pointu třeba, tam by se děti provedly útulkem, řeklo by se k tomu pár věcí a takhle by to se třeba mohlo jakoby s tím bojovat a nějak tak. Tak. Co tam řešíte? Píšete, že někdo bude, že spolužička bude mít štěňata? Ta bouda, to je ještě to nejmenší. Nela, my našeho psa neodčervem od narození, dnes je mu už rok. Poradila nám to majitelka, když nebude mít nějaké potíže, tak to do ní zbytečně nemáme cpát. Ale to je každý názor. Každý na to má nějaký jiný názor. Já nejsem úplně odborník, já radši odčervuju. Zdravím, Lídiu. Zdravím. Zdravím. Tak, už nám to tady pomalu zase klesá, já jsem si říkala, že to dáme na hodinku, což se nám za chvilinku blíží, protože říkala jsem si, že bych zkusila další stream pokračovat na streamu na Twitchi, ale mám hodně práce se stříháním. Ještě se podívám na něco, co jsem vám dneska chtěla už ukázat, jenom se to musím
všechno zkontrolovat, jestli je to reál, jestli abych vám tady nenabízela, jo, je to tam, abych vám nenabízela k adopci pejska, který už domov našel. Protože, jak jsem říkala, a možná už jste viděli nový video tří pejsků k adopci, jo, a ještě bude soutěž o nálepku. Bude, a bude dneska rychlostní. Zase. A bude, no, uvidíte. Já si to tady připravím. Ve středu to bylo, ve středu. Tak, vypečte, já si to tady zase popřepínám. Tak. A co říkáte na to nový pozadí tlapičkový? Řekněte mi, co říkáte na to, co říkáte na to nový tlapičkový pozadí? Řekněte mi to. A ještě na něco jsem se vás chtěla zeptat. Ale teď nevím na co. Píše na Twitchi by to bylo i lepší, Kájo. Hele, já ten Twitch hrozně chci zkusit, jenomže já jsem ho ještě nikdy v životě neskoušela. Takže nevím, takže uvidím, jestli to třeba pak zkusím později, chvilku. Nikdy jsem se k tomu nepřipojovala, nevím, jak to funguje. Já jsem ráda, že jsem se naučila vysílat živě na YouTube, ale Twitch určitě plánuju, mám tam účet. Takže buď ho zkusím dneska večer, nebo ho zkusím někdy do budoucna. Tak. Co vy tady řešíte? Tak, nevadí, já teď chvilku. Jo, píše Nikola, že pozadí je super. Díky, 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 děkuju. Konečně se mi ho povedlo dát. Snažím se to furt pro vás tak jako ladit, jo? Všimáte se, až na ty sluchátka teda to mi nevyšlo. Takže to vymyslím se sluchátkama a příště aspoň bude lepší ten zvuk, doufám, už slibuju. Je to s tou technika a já. Technika a já, je to fakt jako těžký, je to se mnou těžký. No, ještě jednou si hodíme stream obrazovky, protože já vám něco chci ukázat. Vydržte vteřinku. Tak. Už to skoro mám. Zmenšit sebe. Tebe to, já mám tam obrazovku. Já jsem zmenšená. Tak, pokud nebudu na chatu. Ve středu jsem byla v útulku Voříškov. Můžete vidět na kanále nový video Mini Azyl Voříškov. A byly tam tři pejskové k adopci. Byl to Elmo, louisianský leopard pes. Můžete se na něj potom podívat v tom videu. Je tam hezky popsaný, ukazuje tam, co umí. Tady třeba jak umí sedni, lehni. Pak tam byl druhý pejsek. Tady. Garpíček, Garp se jmenoval. To byl jako fakt sympatiák, mazlivej. Ukaž se Garpíku. Počkejte, já to popojedu. Tady. Ten se mi hrozně líbil, ten Garpík. Ten byl fakt hezký. A třetí byl Dino. To byl takový fakt taky šmudlá, hodnej, ohromnej, takový dědoušek. Takže to bylo jakoby, co jsme v tom videu představovali, tři pejsky k adopci. Ale to není všechno. Já jsem na Psi magazínu, když si dáte webovky www.psimagazin.cz a budu moc ráda za sdílení, tak vlastně ve čtvrtek byl jeden pejsek teprve na kastraci a od zítřka bude k adopci. Oni ho ještě neměli na webu právě. Já bych ho hrozně ráda vzala do dočasné péče, ale vypadá to, že vezmu nakonec jinýho psa. Uvidíme, jak to bude. Doufám, že mi to všechno funguje. Já tady jenom překliknu. Jo, stav dobrý. Takže bych vám ráda ukázala tady toho fešáka a to je prostě Simír. Je tu peruánský maháč a chtěla bych vás moc poprosit, abyste mi ho pomohli sdílet. Já vám teď nevím, jestli to bude fungovat, že vám to tam takhle kliknu. Ten odkaz, jestli mi ho třeba můžete sdílet na Facebook. Ideálně, kdybyste tam dali jeho fotku, kdyby se vám tam k tomu nenačetla. A prostě s ním je úplně hrozně nádherný srandovní pes, jak ho můžete vidět. A chci hrozně, aby našel domov, aby ho mohla pustit z hlavy,
protože jinak bych ho hrozně chtěla do dočasné péče. Počkejte, já už se tady zase přepnu na zpátek. Co říkáte na Simíra? Ona ho prý měla nějaká starší paní, teď nevím, jestli ta paní umřela, a nebo jestli je jenom nemocná, už se o ní nemohla postarat. Takže Simír je prostě v útulku. Takový pešák, úplně hrozně hezký, mi se strašně líbí. Dá, žíža. Tak co mi píšete? Říkal bych mu Gerchán. Zdravím, Adolfe. Zdravím. Bude soutěž. Bude soutěž. Zdravím, Gymnastiku SK. Ještě jsem nikdy nebyla v útulku na Mělníku. Já jezdím do Dogpointu, do Voříškova. Byla jsem v Pcherech. Pchery, azyl naděje, neboli azyl bez naděje. Je to strašný, je to tam strašný. Je mi těch pejsků líto. Není to tam vůbec pěkný. A pardon, já piju tu kolok z bublinky. Není to tam vůbec pěkný pohled, je tam hrozně moc pejsků. Zdravím, ptá se, ahoj, kolik máš teď psů? Mám teď momentálně dva psy. Pro ty, který ještě neviděli, tak čeku, už tady spinka. Čeku. Nebo Čendo, pojď mě dřív, ty. On dělá, když zavolám jednoho, ale on stejně přijde. Čendo, pojď sem. Mám Čendu, je to voříšek, natočila jsem teď nedávno video, kde ukazuju, no pojď sem, kde ukazuju celou jejich výbavičku a i představuju Čendu a Čika, takže se můžete podívat do videa, tohle je Čenduček. Čendo, musíš tady, tady máš kameru. Jo, to je Čenda. A už nám jde i Los Chicos. Tak to jsou mý kluci, dva ušatí. Tohle je Brabantík Čiko. Čiko, normální. Ahoj. A Čenda tady šmejí Činičku. Ale koukni se, koukejte. Počkej, zastav se chvilku. Musíš se chvilku zastavit a ukázat. No, taky tě mám ráda. Taky tě mám ráda a nemiluju tě. Miluju vás oba dva. Zase teď rozdovádím. Takhle do sebe ládovat tu plechovku, to chce hodně odvahy. No ono to, ono už tam byly poslední dva, tři ločky. To náhodou, myslím, že vysílám už hodinu a vypila jsem 3/4 plechovky koly. To není zas tak, ale to je ještě ta 250 ml, to je úplně to maličký, že jo? Pardon. Dort byl dobrý, dort byl dobrý. Pardon, štěkají tady psiska. Pardon, omlouvám se. Tak, dáme soutěž. Dáme soutěž. Já si musím vzít ale tušku a papír, abych si... Nebo uděláme to... Jo, já si musím vzít tušku a papír, abych si napsala, kdo vyhrál soutěž. Takže mi dejte minutku. Minutku, abych si... já vím, doklad, že budeš mít Brabantíka, pak já se těším pak na fotku. A určitě, když ho budeš mít třeba už v září, tak můžeme už s ním přijít na psí den. Adolf, ten kůň, na kterém jezdíš na Insta, je čí? Prosím tě, ten kůň je jedný paní, který ho jezdím, jakoby. Není to můj kůň. Ježiš, růže, že dneska mi utekla Fena za psem, ale vrátila se. Za zajícem. No tak ještě, že se vrátila. Já vždycky, když někam musím ve víkendu a hlídají mi rodiče Čendu a Čika, tak jim vždycky Čenda taky na chvíli uteče. Jdu si pro tušku a papír, něco to. Zatím klidně mi něco napište. Já jsem to úplně vytunila. Jsem si tady srovnala vlasy.
Počkejte. Já si tady dám tohle. Dejte mi minutku, já si to napíšu. Držte. Já si napíšu, přepíšu soutěžní otázku. To hrozně blbě píše. Tak. A jsem tu, mám to. Mám to připravený. Mám to napsaný. A musíte to napsat pak jako fakt správně, jo. Dbá se na gramatiku, že to hlavně neuspěchíte. Vy, který jste koukali dneska po celou dobu pečlivě, tak tu odpověď budete vědět. Ale nemusíte to hned psát blbě nebo jako nějak takto. Prostě dáme soutěž o nálepku. A vy mi potom napíšete na info@psimagazin.cz, kde to vyhraje, já to pak přepošlu Klárce a ta vám pošle nálepku. Jo, takže napíšete si i pak, jestli chcete modrou, nebo jestli chcete tuhle hezčí kostičkovanou. Takže modrá nálepka Psí magazín, nebo růžová nálepka Psí magazín. Ahoj, Lucinko, zdravím. Takže se připravte a bude soutěž. Ještě mám tam poslední holečka. Těšíte se? Jste zvědaví, co bude za otázku? Dneska to bude složitě. Je to pro ty, kteří nás sledují při magazín. Hlavně, abyste to, aby... Taková testovací. Jiřina píše, v útulku na Mělnicu jsou pejsky někteří i 2 roky a stále přibývají. Když jsem se tam byla podívat, jsou tam většinou pejsci odhozený kvůli věku. Hrozně bych byla ráda, kdyby si koukala na jejich web. Jiře, tak mi pošli klidně na Facebook nebo na info@psimagazin. To je jedno tam, buď na mail, a nebo na Facebook. Vyber nějakýho pejska a já ho nazdílím, no, tak jako jsem nazdílela toho Simíra, toho peruánského naháče. Tak určitě mi něco pošli a já ráda pomůžu sdílením. Od toho ten web Psimagazin je. Takže pokud tam víš o nějakém třeba, který je tam fakt dlouho a je to i třeba fajn pejsek, tak mi ho pošli. Ahoj, Ondra, prosím tě, jak to dopadlo s tou Denisou? Hele, dopadne to s ní blbě, ale víc k tomu zatím nebudu ještě říkat. Ale ještě to... tu hezčí, to zní, jako by ta modrá byla ošklivá. Ne, modrá je taky hezká, modrá je taky moc hezká. Ale zdravím Šimony. Modrá, schválně mi to můžete napsat. Napište mi teď do komentářů, ještě než dáme soutěž, nebo uděláme to takhle, že byste mi napsali, která je hezčí a o to budeme soutěžit. Ne, napíšete si pak, kterou chcete. Napište mi ještě teď do komentářů, která nálepka se, než ona to, tohle blbý, která nálepka se vám líbí víc. Jestli je tahle ta kostičkovaná růžová, já vám ji pak ještě vystříhnu. A nebo jestli se vám víc líbí tato modrá. A když byste jo chtěli, tak si můžete napsat, mám i takovýhle odznáček Psí magazín. Teď nevím přesně, kolik ten odznáček stojí. Ale napište mi, Ondra, tak buď silná. Děkuju, pravda musí zvítězit. Děkuji moc, budu se snažit. Doufám, že mě už tato rodinka nerozhodí. Modrá. Obě se líbějí. Ty jo, vám se víc líbějí ty modrý. Modrý se vám líbí, jo. Modrá. Ty jo, to čumím, protože já mám hrozně ráda. Já mám k té kostičkovaný takový jako ještě speciální vztah. No tak to jsem ráda. Kubí, zdravím, ahoj. Ty jo, to jsem ráda, že tě tady vidím. Ty jo. No a přesně tak je to myšlení, že pro holky jako je ta růžová, pro kluky modrá, ale jako hodně holek chce i tu modrou.
Hezky, Kubí píše modrá, Nikola píše modrá, Daniela píše modrá, Šimon píše modrá. Ondra, že je, ty jsou hezky ty odznáčky, děkuju. Růža píše pro holky růžová a pro kluky modrá. Veru píše růžová. Lidia píše modrá. Kolí píše jakože ta modrá, protože ji mám. No, hezký, hezký. Takže modrá se vám píjí. OK, tak jo. Takže jdeme na otázku, ať ji ještě dneska vůbec stihneme. Hezky, hezky. Já jsem holka a líbí se mi modrá. Já chci růžovou, musím rozšířit sbírku. No tak doufám, že jste byli dneska pořádně pozorní, protože otázka dneska se bude týkat dnešního streamu. A už jsem to tady dneska jednou říkala, kdo byl pozorný, kdo ne. Kdo nebyl pozorný, tak se honem rychle někde ve vedlejším okně otevřte videa psího magazínu, protože mezi nimi najdete odpověď na dnešní otázku. Takže jsem hrozně moc zvědavá, kdo bude dneska první. Budete to mít dneska těžký, protože vždycky si to měli hrozně jednoduchý. A jakož už mi nálepky docházejí, tak už jsou vlastně takový vzácný zboží. Takže já říkám otázku. Jste všichni připraveni na otázku pro nálepičku? Ale můžeš ještě. Nemám nic chytit. Ondro, pusti potom záznam. Já vždycky nechám záznam. A bude tam i vysvětlení, proč mám tak naprd zvuk a tak. Jdeme na otázku. Já si podívám, jestli mi to vůbec všechno frčí tak, jak má, aby se mi to nevyklo. Ne, stav streamu je dobrý. Tak to jsem ráda, že to máme stav streamu dobrý. Takže, otázka zní, musíte mi napsat co nejrychlejší ideálně, protože kdo bude nejrychlejší, tak vyhrává. A musíte mi napsat 3 jména psů z útulku Voříškov, který jsem ukazovala ve videu a který hledají domov. Jsou to 3 pejskové, 3 jména a ty mi teď napište do komentářů. Vy, který jste koukali, tak jste si je třeba zapamatovali a vy, který jste si je nezapamatovali, tak si honem puste předposlední video a tam to najdete. Jsou to 3 jména, takže já to hezky chvilku počkám, kdo mi to napíše jako prga. Zatím se tady napiju ještě. To venku ještě světlo. Píše Lucinka, že taky přišla před chvílí. To je dobrý, to mám ráda, že výsledek hlasování jsme sečetli, že se vám víc líbí modrý nálepky, tak to jsem... O, pozor, a už nám tam lítají odpovědi, teda vy jste rychlí, já jsem myslela, že se ještě jako tady chvilku podívám na chat. A no, hezky, počkejte, já si to... Kateřina byla nejrychlejší. Kačko, ty jo, ty jsi neuvěřitelně rychlá. Kačka to napsala správně. Elmo, Garb a Dino. Nikola píše potom Simír, Elmo, Garb. Ne, Simír byl ten poslední, ten nebyl v tom videu. Napsala to Kačka první. Doklad napsala jenom stihla Elmo, jo, Elbo, Garb a Dino. Jo, doklad byla si druhá nejrychlejší. Potom, co mi spadl stream při vyslovení otázky, jsem to vzdal. Azor, Puntě, Azor, Kubí. Tak já si to píšu, že to vyhrála Kateřina. Máš to fakt dobře. Elmo, Garb, Dino, zkontrolováno. Máš to tak? Tak já si tě píšu. Píšu si tě. Kateřina. Umano. A Kačko, napiš mi na info@psimagazin.cz nebo mi napiš na Facebook. Já tě tady budu mít napsanou jmenovitě.
Doufám, že nikdo se za tebe nebude vydávat a neřekne, napiš mi potom, jakou chceš barvu a já ti, respektive kláka, která mi s tím pomáhá, já ti pošlu. Tak. Blížíme se do finále, dámy a pánové. Mám spoustu práce ještě s videama, padlo pár skvělých nápadů, zítra chci točit to vyjádření z Verimex a mám ještě další novinku. A protože tak, jak jsme dneska soutěžili, že ty nálepky se vám hrozně líbí, ale moc si je jako neobjednáváte. Já jsem upřímně myslela, že když třeba budete chtít podpořit to, co dělám, že si objednáte nějaké nálepky nebo odnášky. Bohužel to tak není. Já jsem teď se domluvila s novou obchodní partnerkou mám a vymýšleli jsme různě nějaké jakoby takové balíčky, takže bychom možná dělali, zkusili prodávat nějakou jakoby sadu, že by tam třeba byla hračka pro psa, že by tam byla třeba nálepka, že by tam bylo těch věcí prostě takhle víc. Já jsem si myslela, že když budeme prodávat něco levného za pár korun, že to půjde, ale nějak jako zájem moc není. Občas se tu a tam něco prodá, už máme teda posledních pár kousků, takže budeme řešit, co budeme objednávat, co by víc jakoby frčilo, abych tady neměla rok jednu sadu nálepek. Takže tak, takže bychom třeba, to by byla hračka pro psa, k tomu by byl odznáček, nálepka, možná by byly pláštěnky, který už plánuju hrozně dlouho a vlastně na který tyhle ty nálepky původně vznikly, že chci dělat pláštěnky, takže bych třeba aspoň tohle dotáhla do konce. Schválně mi napište do komentářů, jestli byste třeba za 100 chtěli pláštěnku psího magazínu nebo za 150 korun. Byly by to vždycky, byly by to balíčky, byly by to jakoby od nejlevnější, že by bylo plátno, třeba, že by bylo nejlevnější za 300, že by tam byl vodnáček, pamovsky a pláštěnka a to by byl ten nejlevnější. S tím, že by samozřejmě část šla i na podporu pejsků a ještě teď tady lítaj odpovědi. Jo, takže mohli bychom třeba udělat anketu potom, co byste v balíčku jakoby chtěli, protože opravdu ty finance, abych si nemusela kupovat ty nejlevnější sluchátka a takový, já bych fakt chtěla tomu trošku dodat víc, mít na to i víc času, abych se mohla víc uvolnit z té práce a věnovat se tomu. Takže pokud byste chtěli ten psí magazín podpořit a třeba jste tu nálepku dneska nevyhráli, tak v popisku máte kontakt a můžete si aspoň objednat takhle. A já budu hrozně ráda, protože mi tím projevíte vlastně podporu. A mě to samozřejmě baví, ale smysl je i pomáhat psům a čím víc budu mít času. Hrozně často mi píšete, kdy už vyjde tam to video, kdy už vyjde tam to video, že jsem třeba o něčem mluvila. A mě samotnou to pak hrozně mrzí, protože já bych fakt točila jak o život. Třeba přesně dneska jsem měla buď variantu, že budu stříhat video, měla jsem volný večer dneska, nebo že natočím to nový video, mám úplně vymyšlený skvělý video, kde chci si udělat srandu z nekvalitních granulí pro pesko a máme to úplně promyšlené, jako opravdu, že budeme ukazovat, tak vlastně je to hnus. A prostě já vám to nechci říkat, nebo zase to budete natěšit. A mě to tak mrzí, že na to nemám tolik času, protože bych to hrnula jedno video za druhým, jako kdybych nemusela chodit do práce a kdybych nemusela platit bydlení a spoustu věcí, tak bych se tomu věnovala víc. Na druhou stranu si říkám, že to nemusím všechno uspěchat, ale nejhorší je, že já prostě jsem netrpělivá a mám ráda všechno hned, takže bych už nejradši měla vydaných 10 dílů pejskařů, 5 dílů bohovně, co chystám a dalších miliardů věcí o nekvalitních granulích, z plavby. Chceme dělat takovou srandu, chtěla bych přidat víc té srandy, protože těch vážných věcí tady máme hodně, a přijde mi důležitější mluvit o čivavách bez Verimexu a o tom, že někdo týrá psy, nebo když se nějaký pes ztratí, sdílete, než vymyslet kraviny. A na ty kraviny pak už zbývá méně a méně času. Takže tak. Píšete, že sadu byste brali. Tak ahoj, Ondro, měj se, papa.
Přesně jsme si říkali, že bychom ty sady přesně dali na Vánoce, že bychom to teď o prázdninách vymysleli, na podzim objednali, dali dokupy a tak. Svojí edici adresářů. Trička jsou, Nikol, my trička máme. Tomu by přesně se udělali do těch balíčků. To by byl nějaký třeba nejlepší balíček, já nevím, plácnu za tisícovku a už by tam toho bylo jako fakt hodně. Ahoj Petře, zdravím, ahoj Petře. Takže tak, no, takže to by, do toho bychom se teď chtěli jakoby trošku okřít, vymyslet ty pláštěnky, balíčky, udělat třeba nějakou anketu, co by se vám nejvíc líbilo. No, byl docela zájem o ty uzle, já tady zrovna, protože když jsme vysílali, tak se zrovna kluci s ním začali hrát, já vám ho ukážu. Že bychom třeba do nich vyráběli tyhle přetahovadla, že bychom to nemuseli kupovat a že bychom mohli část těch hraček vyrobit. Takže by to i ušetřilo náklady, protože s tím bude pak strašný práce. A já když chodím do práce a měla bych ještě dělat ty balíčky, tak by to zabralo hrozně moc času. Takže mě s tím někdo bude muset pomoct a já mu ten čas budu muset zaplatit, protože počítám s tím, že mi s tím třeba pomůže Klárka, ale to taky nemá čas pořád a nemůže pro mě někdo dělat zadarmo, což sami jakoby chápete, takže musí to být tak, aby ty balíčky si na sebe vydělaly a aby naopak se mi třeba nestalo to, že abych pak trávila čas v objednáváním máme novýho odběratele, já se podívám, protože já to takhle vůbec nevidím. Jiřina, Jiřino, děkuju, Jiřinko, děkuju moc, že jsi dala odběr. Už se blížíme k hranici 3000, takže se těším. Takže aby mi to potom nezabralo zbytečně moc času a nemohla bych pak třeba točit video, což je pro mě primární, to by bylo na prd. Takže tak. Dámy a pánové, chlapci a dívky, budu muset pomalu končit. Růža píše, kdybych ti poslala balík, adresa v popisku je aktuální. Ano, adresa v popisku je přesně aktuální. Petře, budu pozdravovat pejsky. Pejsky tady, Čiko leží tam na koberečku a Čenda to tady leží úplně vedle městinka. Takže já ještě na rozloučení s váma teďkon vytáhnu. A uvidíme, jestli třeba se odhodlám ještě na ten Twitch, potřebovala bych ještě tady něco vymyslet. No, uvidíme. Pamaskovník, co třeba pamaskovník? Pamaskovníky mám teď slíbený, jak děláme psí den, tak já spolupracuju s klukama z Doxy, který dělají ty boxy takový, co pomáhají útulkům. A ty mají pamaskovníky a budeme rozdávat pamaskovníky na psí dní, takže pamaskovníky. Jenže já si nejsem jistá, jestli ty pamaskovníky protože podle mě ten pamaskovník je věc, kterou pejskař potřebuje fakt kvalitní. A aby byl prostě opravdu kvalitní ten pamaskovník a aby to nevyšlo tak strašně draze, tak uvidíme. Hodně levná, skoro bezplatná síla se hlásí, pokud by mi někdo řekl, jak se to dělá. Tak by to pro mě byla příjemná brigádka za ten nějaký šušník. Ale uvidíme, jak se to rozjede. Já si zase jako nemyslím přesně, já se přesně obávám toho, jak se mi to stalo s těma tričkama. Rozjedu prostě trička, budem dělat, prodávat trička a díky tomu načipujem psy. Takže jsem objednala jako fakt dost triček. A s tím, že když si někdo koupí tričko, že tím načipuje psa. Já vám schválně můžu hodit odkaz teďkon do chatu, jo? Počkejte, já to jenom najdu. Normálně si dám psí magazín a tam si hodím trička. Jo, počkejte, já vám to schválně ještě ukážu takhle. Šudu. Obrazovka. Jo. Bylo to v 2016, jo. Tady trička, která pomáhají. Při zakoupení trička obdržíte certifikát, díky kterému se pokryjí náklady na pořízení čipu jednoho útulkového psa v DocPointu.
tady vidíte ten certifikát a tady vidíte to tričko, jo? To jsou stejný jak ty nálepky. A tady je informace nějakým k těm čipům. A tady jsou tři jakoby motivy, ze kterých si můžete vybrat. Což je taky největší blbost, jakou jsem vůbec nevěděla, že mi mám dělat tři různé motivy. Jo, takže tady máte i obrázek toho trička, jakoby. No a teď já se k vám ještě vrátím. Obrazovka, kamera. Jo, takže jako já to. Po geniální nápad, budu prodávat trička a budeme čipovat psy. No, tak jako pár objednávek jako přišlo, to jako jo, to zase jako se musí nechat. Zdravím Patriku, taky přeji hezký večer. Pár triček se prodalo, ale tu paní Nováková chce růžový M-ka. Pak chce paní jiná, chce zelený nebo modrý XL-ka. Pak někdo chce úplně ty třetí vzor, zase třeba XXL-ka. Jo, do toho vám 30 lidí napíše, že chtějí tričko. Jenom vám napíšou, dobrý den, chci tričko. A vy mu napíšete, dobrý den, jaký chcete tričko, chcete takovýhle, makový nebo onaký, jakou chcete velikost, prostě nic. Z toho prostě z těch 20 lidí, kteří vám napíšou, máte tričko, chci tričko, potom odepíše jenom jeden, který si ho stejně nakonec neobjedná. Takže já jsem přilepená u e-mailu, kde řeším, kdo chce jaký tričko. Z toho, z těch 100 e-mailů, který já jakoby vyťukám, si objednají tričko 3 lidi s tím, že každý chce jinou velikost. A já, aby mě ty trička vyšly nějak jako rozumně cenově, musím objednat od toho jednoho kusu 10 triček. Takže já mám plný kumbál triček všech možných velikostí vzoru, který teď samozřejmě ty velikosti nikdo nechce. A když někdo napíše, že chce tričko, tak chce paradoxně tu velikost a barvu, kterou já tady nemám. Takže nevím, co s těma tričkama mám dělat, protože nezapomínáme propagovat a kdybych možná, kdybych je pravidelně propagovala, tak by se prodávaly, ale další varianta je přesně ty balíčky, jenomže ze toho balíčku musíte dát nějakou univerzální velikost a je to složitý. Není to prostě tak jednoduchý, když si řeknete, jo, prostě budeme prodávat trička a budou z nás milionáři, dám výpověď z práce a budu celý den točit videa a pejsky k adopci. No, není to tak. Vůbec to tak není a obávám se, že to tak nikdy nebude. Takže tak, no. Dobrovko, zdravím, dlouho jsem tě neviděla. Růžo, video s přetahovadlama bude. Máš tam pánské esko, ten modrý motiv? Já si myslím, že tam mám pánský, ale ono to esko je M-ko. Každopádně, kdyby si chtěla, já ti můžu napsat ty rozměry do videa. Teda do videa, do e-mailu. Ale chtěla bych udělat vyloženě pánský, jakoby pánský, protože já mám zatím jenom holčičí trička a říkala jsem si, že ty pánský by mohly být třeba černý ty trika. Ale zatím jsou spíš jako... Oh yeah! Hovno! Pardon, co jsem nechtěla říct. Ale wow, díky Kačko, fakt díky moc, to je můj první, že nemáš trysklý slzine. Uf, měla fakt hroznou radost. Kačko, fakt díky moc, protože tohle je úplně historicky první donate, který jsem kdy dostala. Díky moc, Kačko, fakt díky moc. Ještě se mi to nikdy nestalo a hrozně mě to těší. Děkuju za 50 korun, který si poslala pro Psí magazín. Těší mě, že jsi vyhrála v té soutěži. Máš u mě za to, já ti v té nálepce přidám odznáček jako poděkování. Takže já to dám. Vidíš, jo, tak je tvůj, já si to tady dám stranu. Fakt díky moc za podporu, protože já už tohle je 16. stream a já celou dobu čekám, že třeba někdo jako někdy pošle a koukám na ty ostatní youtubery, jak furt jim tam mrskají ty donaty. A já jsem původně vůbec jako si to tam nechtěla jakoby, přidat, ale říkala jsem si, proč jako ostatním to funguje, není na tom nic špatného, tak bych si přece. A Denis přidal odběr, díky moc Denisu.
Díky moc, Denise. Zdravím tě, doufám, že tě bude bavit magazín i já. A fakt jako jsem nejdřív jako si říkala, ne, to je blbý, prostě je to taky jako somrování o peníze. Ale na druhou stranu ten obsah, který já točím, není jako standa show, že bych třeba chtěla lepší nějaký výborný vybavení, což nic proti třeba standovi, mě jeho vysílání fakt baví, když tam není teda moc politiky, protože mám ráda politiku. Takže vlastně dneska je to pro mě taková jako fakt slavnostní chvíle, že jsem myslela, že tady oslavíme 3000 odběratelů a místo toho konečně oslavím první donate dneska. Fakt dík moc, Kačko, mě to úplně dostalo, že to fakt i funguje, já jsem vůbec, se uklidníme děcka, uklidníme se. A to už jsem chtěla končit. No, na mě to fakt rozsekalo, jako. Tak, Dubravka, Dubravku jsem po... A, Kláry, ahoj, zdravím. Ahoj, Kláry, holky se lekly. Já musím dát ten zvuk toho donatu asi trošičku míň. Píše Patrik, ten úsměv. No já si to pak pustím, ten záznam, já si normálně to... Prý nebreč. Ty mě dojímáte, já nevím, protože já jsem taková jako normálně silná holka, ale to na mě fakt dojalo, ne? To na mě fakt dojalo. Prý nebreč, taková zlatokopka, to je ono. Jako to, teď si vemte, co tady se mnou dělá 50 korun, nebo že kdyby tam přišlo místo, tak já to tady vypnu, protože bych se rozbročila jak malý dítě dneska asi, když vidím, co se mnou dělá 50 korun. No, přesně někdo kapel svíček, jo, pardon, se to posunula, protože já jsem si tady úplně přesedla. Jak jsem předtím byla pro ten diářek, pro to, co, kde jsme skončili. Chtěla jsem končit. Já vím, Davide, zvuk je na prd. Já jsem to říkala hned na začátku streamu, že jsem se pořídila nový sluchátka, ale že máme problém s tím, že můj notebook má dírku jenom na sluchátka a ty sluchátka mají mikrofon a dírky. Prostě to nefunguje. Takže to musím do příště vyšpekulovat, protože na ten zvuk nadáváte vždycky. A když si to pustím, ten záznam, tak to není zas tak hrozný, ale jako mohlo by to být lepší a snažím se na tom pracovat, aby ten zvuk byl lepší. Růže, že jim nejde nějak poslat do nej. To nevadí, to nevadí. Já ti s tím neporadím. Patrik, měla by ses víc usmívat, možno prevětrám a já PayPal. hele, Patriku, tak přijď třeba příště. Já už dneska fakt budu muset pomalu končit, ale o to víc se teď budu těšit na další streamy, protože já jsem si i třeba říkala, že ty donaty vůbec celou dobu nefungují. A třeba někomu holky píšou tady, že třeba nefungují, že se snaží. Nevím, holky, já vám s tím neporadím. Já jsem to sama nikdy nedělala. Já jsem se i kvůli tomu musela založit ten PayPal účet, což byl taky jako mazec. Já tomu vůbec nerozumím. Ale je to hustý. Je to sranda. Je to sranda. Fakt mám radost. Jsem ráda, že vás to baví. A hlavně mám hroznou radost, že se tady scházíme ty stejné tváře a postupně přibývají i nový. Jako vemte si, že už je to 16. stream a fakt tady už jsme taková banda, že vás ta banda tady taky baví, si myslím. Ukážu ti, Davide, za chvilinku, je už 9:30, no, taky čumím. Taky čumím, ono to strašně rychle uteklo. Já jsem si říkala, za hodinu to všechno stihnu říct a myslím, že až to vypnu, tak mi dojde, že jsem na něco 100% zapomněla. Ale tak zase si to můžem... Ahoj, Kari. No. Jo, Kateřina píše, jako poslat to fakt dalo práci, ale po přihlášení se povedlo, můj první donate.
Hej, Kači, tak to je úplně strašně srandovní, že ty jsi poslala první, jestli si to teda myslíš tak, že to byl jako tvůj první donate, že jsi poprvé poslala donate, anebo jestli to tak myslíš, že to byl můj první donate. No a Klára, já jsem ti zapomněla napsat, že budu vysílat, ale zase jsem to hlásila na všech sítích, že budu vysílat. Předesílala jsem to. Tak to sorry. Pardon, ale tak si mě pust v záznamu. Jo, sorry, že jsem ti nenapsala. Já jsem dneska měla docela zase klasický frmol, protože ještě, já nevím, jestli jste to někteří zastihli, ale mě dneska vysloveně vytáhla z postele televize Barrandov, že budou točit reportáž o čipování psů. A jakože já se docela v této věci angažuju a zajímám, tak jsem jim tam něco maličko povídala, když se pustíte dnešní záznam zpráv na Barrandově, tak tím pádem se mi posunul celý den, koně, a tak, takže jsem vůbec nestíhala klasicky, co jsem chtěla. Takže Kláry to, Kláry, příště ti musím napsat. No. Kolik píše, tak to budu muset makat, abych dal druhý donej. Jo, tak ty si taky poslala. Poprvý, tak to je super, to je super. To mě těší. A nikdy není nikdo starý. Tak to, takže to, vždycky člověku je na to, kolik na kolik se cítí, takzvaně to říkám. Takže bando moje, fakt budu muset dneska končit. Máme půl desátý, už nás tady je jenom 17, už to klesá. Aspoň se budu zase na vás těšit příště. Píše Áďa Adela dotaz, ke kterému se vůbec nebudu vyjadřovat. To jsou věci, my jsme tady od toho, aby jsme řešili pejsky. Takže tak, kdyby náhodou někdy. Ještě vám ukážu pejsky nakonec, přesně. Tak, musím říct Čikouškovi a Čendovi. Čeníčku, pojď se ukázat. Oni tady krásně, krásně už spinkají, kluci. Čení, tak, stávej. Tak pojď sem, ale má piškoty. Tak to bude rychlý. To bude rychlý, no jo. Jakmile máme piškoty, tak to bude možná až moc rychlý. Sednout, kluci. Sednout. No, tak, tohle je můj Čikoušek, ten, wow, na mě prskl. Ten černý malý je Čikoušek a ten druhý, to je Čenda. Takže to jsou tady mý kluci, já to jsem ti dala celý piško, ale toho Čikovi měla půli. Tak to jsou mý kluci ušatý, který dneska byli moc hodný. Dneska tady nevypáděli lumpárnu, no zastav se chviličku. Zastav se chviličku. Tak, tady máte pejsky, tak jste viděli pejsky. Já vám moc děkuju všem, kteří jste koukali od začátku až do konce. Děkuju moc. A Čenda tady zývá. Pojď blíž ještě Čenda, pojď. Pojď si tady chvilku sednout nakonec. Pojď sedni si tady se mnou. Děkuju moc, kteří jste vydrželi to až dokoukat do konce. Děkuju moc všem, kteří třeba se koukají na záznam. A budu moc ráda za případné komentáře pod video, třeba co byste chtěli v těch balíčkách. A tak, jo, piškoty fungujou. Krásně se vyspěte, vy, který máte už prázdniny, tiše vám je závidím. Užívejte si krásný prázdniny, hlavně opatrně, ať se vám nic nestane. A aspoň budete mít čas třeba zkouknout všechny moje videa. Musíme si sejít, Kláry. Jo, domluvíme to, napíšem si. Tak, no tak Černo, bacha, já to tady budu muset vypnout, hezky si to tady připravím. Tak ještě jednou díky moc, mějte se krásně, ještě jednou moc, děkuju moc Kači za náš, obojitně náš první donate. Udělala mi to strašnou radost. Vy, který jste přišli až teď nakonec a uteklo vám vyprávění o Čivavě ve Zverimexu, tak si puste záznam, on se tam za chvilku nahraje, já to nikdy nepromazávám, nechávám to tam tak, jak to je. Takže Barčo, nezoufej, vydrž si chviličku a pust si záznam. Mějte se všichni krásně, dobrou noc, ať se vám zdá o něčem nádherným a budu se zase s váma těšit. Příště už snad s lepším zvukem. Páčko, ahoj. Já to tady
vypnu a zazvonil konec a dnešního streamu je konec, uteklo to.